Při příležitosti promítání filmu Vyšehrad 2 zavítal náš investigativní novinářský tým v malebném městečku Kladruby na místní fotbalové hřiště, kde zrovna probíhal trénink mladých nadějí místního fotbalového klubu. Pojďme spolu nahlédnout pod pokličku tajemství jejich tréninku. Oblíbený kondiční trenér Radek Kubík udílí borkyním a borcům přísné pokyny. Mladí fotbalisté je však s chutí plní. Trénink je často vysilující, ale najdou se i takoví borci, kteří si přidávají i sami nad rámec stanovený trenérem. Kondici fotbalistů je příkladná, vždyť koncepce tréninku vychází ze základu přípravy anglické fotbalové ligy. Trenér fotbalisty nešetří, ale dokáže pro ně najít i vlídné slovo. Babička běhá rychlejš. Já mám babičky. Dokonce neváhá a často jim jde sám příkladem. Trénink však není jen o kondici a posilování, ale je důležité se umět i protáhnout kvalitním stretchingovým cvičením. To vše se potom zúročí v rychlosti nohou našich mladých fotbalistů a v přesnosti střelby na soupeřovu bránu. Zeptali jsme se místních fotbalistů, jestli vědí, co je to kladrubské letní kino. Ano, slyšeli jsme, že je výborný. Slyšeli jsme, že je výborný. Položili jsme jim také otázku, jestli je lavy jejich vzor. A chodíte taky do kladrubského letního kina? Proč jste unavení? Kvůli dobrým trenérům. Popřejme tedy mladým fotbalistům hodně sil a úspěchů a zanechme jejich tréninku. Představíme si ještě zbytek celého týmu, kterými jsou Michal Samec a Radek Lehečka, kteří jsou hnacím motorem tohoto fungujícího soukolí. No a v neposlední řadě nesmíme zapomenout na hlavu celého klubu a šéf trenéra Tomáše Kasla, kterému děti tajně přezdívají táta Klapzuba. A zeptali jsme se šéftrenéra pana inženýra Kasla, jestli chodí do letního kina. A pokud chodí, tak zda rád. Občas tam zajdem s celou rodinou. Naposledy jsme byli, jak se nám to mohlo stát, myslím, že se to jmenovalo. A je to fakt dobrý. Moc nás to baví.